ani nechce do popelnice, jak krabice nebude. Jak by dát 2 litry do popelnice není tak jednoduchý, očividně. Nechce Versace do popelnice, nezavřu to. Top, jak to počuhá z té popelnice, nejenom tu Versace. A jo. Jsme v Příbrami a jdeme jezdit. Na zdraví. Dneska si uděláme hezky. Od Red Bullu jsem dostal úplně nejlepší dárek a tohle je obrovský reprák na kolečkách. A máš tomu i ten mikrofon? Mám tomu mikrofon. A je v tom? Ten je v autě. Vezmu ho za sebou? Můžeš, no. Počkej, to je mikrofon? Jo. Jo. Karaoke? Karaoke. Debile, hlavně můžeš jet u toho na skateu a táhnout to za sebou, že? Máš dobrý gear, ty vole. Versace, Red Bull. Všechno. Vybavený, fréři. Jdu dělat telvip aspoň. Jdu dělat telvip, vybírá skate. Kondor. Kondor. Natáčíme nějaký hrozný skateparky, tak jsme si řekli, že to jednou změníme a navštívíme skatepark, který je dobrý. Tady jsme v Příbrami a tady je obrovský betonový skatepark, který nežil byl nejlepší na světě, ale je super. Rozhodl jsem se na Versace skate dát svoje tracky, abych na ně mohl jít trošku skateovat, protože ty tracky a kolečka nejsou nic moc. Tak aspoň pojezdíme trošku tu desku, než ji dáme na shop a prodá se. Ten skate of mind skate je hezčí, ale jsem si pohoršil. Hrajeme s Tadášem rozehřívající se Game of Skate. Rozehřívající se. Já se rozehřívám na ten Versace skate. Myslím, jak se mě sere ten grip, tím, že mi ta korunka to vybrá tmě na dvou stranách, a tady ta hlava je správně. Takže ani nevím, kde mám nosa tail, jako by tady to poznáš. Musíš koukat na hlavu. Ale tady nemůžeš koukat na hlavu. Tak ukáž grip. Za kolik boty, za kolik skate? Boty 500 korun, skate 400, větamec, oboje. A kolečka, Maxim Habanec, zdarma. Van strčko, priceless. Ty píčo, jsem trošku přehnal. Jo. Au. Ty vole, dobrá rakev. Trošku menší. Že třikrát tolik asi přes transfer. To jsem neuvěřitelný to vidět. Honza a kickflipy. Nevím. Ne, přijde, že trošku pruží, ale jako být nalomený asi není. Chyba je takový kousek, to není možný, kámo. Tady jenom přes. Reprák se dá použít jako židle, to je docela zásadní výhoda. Máme to vymyšlený, jedem. Versace. Pozitivní je, že si dopadl na grip. Jo no.
Versace. Byl hroznej nebo? Tak jako ten konec trošku, no. Zamlsta nebo ne? Ne, asi ne, zase nějak úplně křuplo mi přišlo. Už po druhý dneska. Prodáš za korunu a přijde reklamace. Přišel zlomený skate. To dáme do popisku do našeho, možná zlomený. Bojíš se, že jsi to nenatočil? Bojím se, že jsem to nenatočil. Takže jsi to nezmáč. Ne, jakože jsem prostě vyjel ze záběru, že jo. Nevím. Obávám se, jestli jsem to natočil. No do piči nenatočil, že jo. Ne, a ten už byl dobrý. Děkuji. Ale už chci svůj skate. Když něco navoskujete, tak opak znamená, že další pokus ani netrefíte do toho slidu nebo grindu. Kámo, co to je, kurva? Super, nevěděl jsem si to co, ale nejlíp. Tyba, kam jedeš? Na Ozáka, dělej. Tak tohle byla taková rychlá session ve skateparku v Příbrami. Chtěli jsme využít poslední hezký den a ještě se zaskejtovat, než přijde totální zima. Od zítra má být hnusně. Takže tady to možná byla taková poslední pohodička na sluníčku. No, každopádně sledujte dál. My letíme zpátky do Prahy a uvidíme, kam vyrazíme. Zase někdy příště. Čus.